človeka len asi 2% genetickej informácie predstavujú gény, o ktorých vieme, akú majú funkciu a čo vlastne v tele robia. A čo robí ten zbytok? Snažili sme sa pozrieť na tie zvláštne úseky, ktoré by trebárs mohol človek alebo nejaký iný organizmus mať od niekoho iného. Konkrétne, keď si pozriete, ako vyzerá chromozom, tak sa každú chvíľku mení a počas celej jeho dĺžky vyzerá za každým trošičku inak. A práve tie zvláštne úseky sú to, čo nás zaujíma a chceme vedieť, či si ten organizmus nezobral DNA od niekoho iného. Genetická informace dává organismům schopnosti přežívat. Využíváme toho, když vytváříme geneticky modifikované plodiny, abychom zvýšili výnosy. Vkládáme do plodin cizí genetickou informaci. Děje se to ale i v přírodě cestou takzvaného horizontálního přenosu genetické informace. Tímto způsobem mohou vznikat podobné superorganismy jako cestou umělé genové modifikace, například zlatý stafylokok odolný vůči antibiotikům. Takovému cizímu úseku v genetické informaci říkáme genomický ostrov. U většiny organismů je ovšem nesmírně složité takovou genetickou informaci nalézt. My jsme využili genetický podpis, charakteristiku genetické informace organismu, abychom byli schopní superschopnosti odhalit i v tak složitých tvorech, jako jsou například plísně, které způsobují onemocnění. Vyvinuli jsme metodu, která uloví podpisy z celé genetické informace. Podpis každého genetického úseku srovnává s podpisy jiných úseků, zda se někde nevyskytuje cizí genetická informace. Nakonec tedy objevíme, kde se v genomu skrývají úseky, které mají zvláštní podpis. Jejich genetickou informaci s převzatými vlastnostmi pak můžeme zkoumat, abychom porozuměli superschopnostem kolem nás. Vznik tejto práce je svojím spôsobom výnimočný. Túto metódu nezačali spracovávať vedci, ktorí majú kariéru vo vedeckej sfére, ale vznikla práve na popud študentov matematickej biológie, čo je svojím spôsobom unikátne a inšpiratívne.